To je náš puk, za které hrám. Teďka to bude trickshot, sestřel náš puk. Jdeme na to. Bude trickshot, sestřel Trevor, jdeme na to. Teďka to bude trickshot, Trevor. Jdeme na to. Ježišmarja, to je tak lehký. Teď mini. Tohle to je trickshot, laterální běh, trickshot. Tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, především odběr, nějakou hezkou komentář. A jestli se vám tohle série líbí, tak dejte like, napište do komentářů a čus!